tvého videa, nevím, jestli si vybavujete, ale v minulém videu jsem právě říkala, že dneska ještě budu mít dovču, dneska už je úterý 16. ledna a dneska bychom teda s Jardou šli oslavit moje narozeniny, které teda tak nějak jsem měla už v pátek, ale nějak se to prostě neslavilo, nebo jako tak nějak prostě k tomu nebyla vůbec příležitost. Takže bychom to dneska oslavili, protože Jarda má taky dneska volno, takže holky jsou ve školce, dcerinka je ve škole, takže máme fakt jako dnešek vyloženě pro sebe. Chceme ještě, krom toho, že teda půjdeme někam na nějaký dobrý oběd, tak bychom ještě poběhali vlastně tak nějak věci, co potřebujeme dozařídit, potřebujeme koupit, já nevím, co jsme tam chtěli. Chtěli jsme jet do IKEA, chtěli jsme jet do drogerky, do lékárny, takovýhle ty věci. Takže věřím, že toho stihneme mnohem víc takhle, když pojedeme opravdu jenom sami dva, než takhle s holkama. Bude takový větší klid, na co se teda hrozně moc těším. Ale jedna teda změna. Já jsem měla rezervaci do restaurace, ale nakonec jsem ho teda včera zrušila, protože jsem nečetla úplně dobrý recenze, nebo ne úplně dobrý, vlastně de facto to byly jenom sami špatný recenze, takže jsem to zrušila a skočíme někam na jiný oběd. Chtěli jsme teda do restaurace, ale říkali jsme si, že necháme spíš restauraci na nějakou večeři. A teďka si zajdeme prostě do nějakého bistra, protože mám strašnou chuť prostě nějakou čínu. A byla varianta, že bychom šli na running sushi, ale právě, že úplně nemáme na to tolik času, který bychom tak nějak spíš na to potřebovali. Takže to necháme spíš třeba na nějaký den na večeři. Doufám, že to klapne a ne zase za dalších několik let. Takže bychom dneska šli prostě jen do nějakého klasického bistra, takže tak už se taky strašně moc těším, protože si tam hrozně ráda vždycky dávám nějakou takovou tu asijskou specialitu, takže tak Jarda už je v autě, já teďka vyrážím, tak jdeme na to. Mi vybral hadýrky. Co? Vybral jsi? Jo? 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 Super. Co se ti líbí? Na čaj. Na čajík, ano. Mně se zase strašně líbí tady tohle, podívej. Taková cukřenka a na mlíčko. Dečka nebo přehoz? Zase tady pět flašek. Ale heboučky. To je ten mušelinovej, se mi hrozně líbí. Krásný růžovoučkej. No. Mám by se hodil do tomu. Ten je. A to taky myslím za to z těch pět flašek. Tam máme teďka akorát v jiný barvě. Sedačce, že? Máme nakoupenou. Tak krásné ráno, je akorát středa. Já se teďka chystám do práce, je něco málo po 5. ráno. A asi ještě trošku chraptím, protože já to tak vždycky po ránu mám. Ale řekla jsem si, že dneska budu mít čas na to natočit, jak vypadá takový můj běžný den, prostě jak vstávám, jak se chystám do práce, jak zvědávám holky. Takže bych vám to teďka natočila. A tak se jdeme spolu na to podívat. A jo, já teďka už jsem teda nalíčená, akorát mě čeká teďka vlastně se tak nějak ještě doupravit vlasy a můžu vyrazit. Takže tak, já vstávám poměrně hodně brzo ráno, má to dva důvody. Jednak teda samozřejmě chodím do práce na brzo, což je taková jako běžná věc, ale vstávám takhle brzo ráno, protože úplně nechci, aby mě holky ráno viděly, protože jsou ještě takový jako, no prostě nechtěli by mě pustit do práce, což tady tomuhle kolotočí se tak nějak chci vyhnout. Takže já bych mohla odjíždět de facto až po, dejme tomu, po 6. ráno. Ale prostě oni o 6 vstávají, takže jakmile by vstali,
a viděli by mě, tak by byli strašně smutný, takže tomuhle já se právě chci vyhnout. Takže já se jdu ještě teďka rychle doupravit, ať můžu vyrazit. Moje největší kamarádka Žehlička, co se týče úpravy vlasů, protože ať mám ty vlasy jakýkoliv, tak s tou žehličkou je ta úprava vždycky strašně rychlá a strašně snadná. Jednak se to rychle nahřívá, jednak to má opravdu rychlej efekt toho vyžehlení, takže za mě úplně nejlepší vynález, co se týče do úpravy vlasů. Tak já ty vlasy mám už takhle vyžehlený ještě od včerejška, takže to jenom takhle vždycky po ránu rychle líznu, hlavně afinu. Tak, já už mám hotovo. Tak. A můžu vyrazit do práce. Tak jenom krásných minus 6 stupňů a sklo vypadá takhle, takže já tady teďka topím jak blázen a ještě to budu muset očkrávnout, takže zase zpátky do zimy. Tak teďka už tu máme teda aktuálně něco okolo 3:30. Sarinka za chvilku přijde do auta, protože já vždycky takhle na ní čekám, protože ona už je tak jako naučená, už ji paní učitelky pouští z družinky takhle samotnou před školu. Takže teďka akorát na ní počkám a máme na to půl hodinky, aby jsme se z Brna dostali k nám domů a vyzvedli holky ze školky, protože školka je jenom do 4, takže mám vždycky takový jako maraton, kdy prostě ve 3 končím nebo něco málo před 3 v práci končím. Rychle na 3:30 pro Sárku do školy do Brna a potom ještě k nám prostě a tohle všechno musím stínout během něco malinko přes hodinku, takže jako máme toho docela dost. Každopádně vyrazíme pro holky do školky a potom ještě vyrazím na poštu, protože tam mám na vyzvednutí 2 balíčky, takže rychle spěcháme. Tak my už jsme doma, holky si tam pustili nějakou dobu ledovou a ještě tam vyrábí palačinky. To už taková věc, kterou udělají si holky sami opravdu od A do Z, což mi úplně totálně usnadní práci, takže o to mám jako by méně starosti třeba s nějakou svačnou. Mně teďka teda začíná druhá šichta, co jsme přišli domů. A dám prát pračku, potřebuji se stříhat video, potřebuji udělat večeři, potřebuji se podívat, jestli má Sárka nějaké úkoly, nachystat se na druhý den a jít zase brzo spát, protože já se budu zítra stávat kolem 5 ráno, takže prostě den pro mě nebo povinnosti pro mě rozhodně nekončí 3 hodinou, kdy prostě mám v práci padla a můžu si pak odpoledne dělat, co chci, to prostě tak nějak vůbec nehrozí, takže mě teďka začíná prostě druhá šichta. Už bych si asi měla jít na chvilku odpočinout, protože nejspíš v rámci nějaké únavy, tak teďka jsem teda ládovala pračku, dala jsem prací prášek klasicky do svý přihrádky. A na aviváž, tak jsem tam nalila místo aviváže, tak prací gel. Takže doufám, že to tak nějak schroustá. Já si jdu aspoň na 5-10 minut odpočinout a prostě trošku zrelaxuju, protože jinak udělám ještě další chyby. Takovouhle krásnou palačinku my sami holky usmažili úplně totálně sami. Bez jediné mé asistence, opravdu od A do Z si krásně takhle uvařili, nebo respektive usmažili palačinku, jako fakt super, klobouk dolů, opravdu. Tak já tady dostřihávám video, ale je něco kolem, ještě teda není ani 7, ale ani videa se mi trošku protáhlo, takže dneska uděláme jenom rychlou večeři a to jsem měla dneska naplánovanou teplou večeři, že uděláme špenát z bramborava. Dvě věci mě do toho přišly a nemůžu to udělat. To první, že holky mi spotřebovaly všechny vajíčka na ty palačinky, 4 vajíčka na to padly. A druhá, která, že na to teďka už není úplně čas, protože než bych to udělala, tak je 7:30 a to už si myslím, že na večeru teda tak jako dost pozdě. Jarda ještě není ani doma, takže nejspíš asi šel ještě nakoupit. Doufám, že dovalí vajíčka a jestli ano, tak udělám náhradní teplou večeři a domluvila jsem se s Teuškou, s holkama defektou, že bychom udělali nějaký rychlý hemenex nebo prostě něco z vajíček, takže teplá večeře bude, ale bude to opravdu takový jako náhradní plán a špenát třeba uděláme zítra, protože jsme ho strašně dlouho neměli a mám na něho celkem chuť, takže tak, jinak teda 7. večer se blíží. A co nás teďka teda čeká? No já se ještě podívám na Sarinku, jestli má Sarinka nějaký úkoly, ale myslím si, že říkala, že ne, takže od to bude mít jednodušší, ale i tak člověk už je prostě unavený a už se prostě tě tak nějak vidí už v tom pyžamu a tak, takže ten večer už je takovej hodně, hodně poklidnej. Sarinka dělá úkoly.
Tak, máme tu už čtvrtek a já jsem dneska zůstala nedobrovolně na home office. Dneska jsem teda vůbec, nebo respektive tenhle týden jsem vůbec neplánovala, že zůstanu doma. Nikdo teda není nemocnej, ale ráno jsem prostě psala do práce, že zůstávám pracovat z domu, protože regulérně jsem dostala strach řídit auto. Hrozně jsem se bála náledí, protože Jarda mě včera tak nějak trošku vystrašil. Když přijel večer domů z práce, tak chtěl po mně stěrku a sůl. Protože všude bylo mokro a začalo to namrzat. Takže prostě regulárně jsem z toho dostala normálně strach, dokonce jsem se i v noci vzbudila a říkám si, tyjo, jak já pojedu do práce, protože já sice do práce nejezdím úplně nějakou šílenou štreku, ale jezdím prostě po takových silnicích, které jsou spíš jako, jak by to řekla, spíš takový jako asfaltový polňačky. Tak říkám, jestli ty budou vůbec posolený nebo ne, takže opravdu jsem z toho dostala strach, říkám, prostě nebudu to riskovat, sice je to na poslední chvíli tahle domluva, ale prostě napíšu, že zůstávám pracovat z domu, protože mi opravdu tenhle risk za to totálně nestojí, takže teďka pracuji z domu, každopádně teďka budu za chvilku končit, udělala jsem si takovou rychlou svačinu lomeno oběd, vyrážím pro Sárku do Brna do školy a potom pro holky do školky. Takže tohle byl takový můj pracovní čtvrtek z domu. Strašnou radost a do Brna nemusím, protože mě teďka volá Jarda, že vyzvedne Sárinku ve škole. Takže ušetřím spoustu času, nervů a tak, protože odsad jezdit v tuhle hodinu do Brna, to je opravdu jako docela jako záhul a potom ještě rychle valit pro holky do školky. Takže mi teďka vlastně zbývá už jen vyzvednout holky ze školky, z čehož mám velkou radost. No a včera mě v balíku přišly takhle komponenty na výrobu svíček. Tady jsem objednala takhle 2 kila sojového vosku do forem. A potom vlastně chci vyzkoušet takhle poprvé včelí vosk, který je bělený. Vypadá hodně podobně, nebo hodně podobně, je to hodně podobný jako sojový vosk, ale zároveň si myslím, že je takovej tuší, spíš jako parafín, takže jsem zvědavá, jak se s tím bude pracovat, hlavně do forem, protože používám především formy. A co jsem ještě objednala? Tak je vlastně tady ten silika gel a ten mám právě na sušení takovýchhle jakoby kousku buď růží nebo různých jako květin, které jsou hodné právě u sušení, které pak následně budu používat na další výrobu svíček, ale to si ještě chviličku budu muset počkat, než to vlastně takhle právě vysuším tím silika gelem, takže to bych ukázala zase příště. No a co mi ještě takhle přišlo, tak jsem objednala takovýhle klasický knotek. A ještě tady ty dřevěné knotky právě, že to je taková strašná zajímavost právě tady používání tady těch dřevěných knotků. Ta svíčka vypadá strašně krásně a je takový ozvláštnění právě tím praskáním toho dřevíčka. Takže bych právě chtěla vyzkoušet zase takhle oproti tomu knotku právě ty dřevěné knoty. Ještě tady mám takhle vonné esence, záměrně tomu neříkám esenciální olej, protože to není esenciální olej, je to syntetická záležitost, ale já tady tyhle syntetické záležitosti hrozně ráda právě používám třeba při uklidu, protože hrozně ráda uklizím právě octem, tak abych přebyla jakoby tu octovou vůni, tak používám právě tady tyhle vonné esence. Koupila jsem si tady ten bergamot, protože je to moje oblíbená vůně. A hrozně mám ráda i právě takhle klasickou růži. Určitě bych to teda nepoužívala třeba do nějaké aromalampičky nebo prostě při nějaké aromaterapii, protože to je opravdu syntetická záležitost a může z toho bolet hlava, ale při uklidu nebo nakapat pár kapiček v tady té vonné esence na kus hadříku a vytřítím třeba, já nevím, stůl, tak si myslím, že to je úplně i ideální. Já jsem si takhle právě do té zapékací misky vysypala půl kila silika gelu, ještě tady mám další půl kilo. A jsou to vlastně plátky růží z té kytice, co jsem dostala od Jardy k narozeninám. A chci právě využít tady ty plátečky růží právě pro to další vyrábění svíček. Ale vůbec absolutně s tím nemám zkušenost. Jenom jsem to prostě tak nějak zahlídla na internetu, něco malinko jsem si o toho přečetla. Ale de facto nic moc na internetu jako na to není. Takže pojedu hodně podle svého pocitu, podle toho tak nějak, jak se mi to bude jevit. A hlavně prostě budu muset především sbírat svoje zkušenosti a tak nějak se prostě poučit z chyb a uvidíme. No. Jsou na to zvědavá, jak dlouho to bude trvat. Já doufám, že takový 2 dny a bude to úplně kompletně vysušené, protože jsou to přece jenom plátky růží. Nesuším celé květy, takže by to mohlo snad den, maximálně 2. A bylo by to vysušené, takže jsem to zvědavá, jak říkám, prostě buď to se poučím, anebo to prostě projde, takže jsem na to sama zvědavá.
Včera nám ten špinát nevyšel, tak ho vařím až dneska, ale bohužel jsem teda myslela, že budu mít mrazáku pro tlak, ale našla jsem teda jenom normálně listový, takže uvařím listový a potom to nejspíš proženu pečákem a dělám takhle k tomu brambory ve slupce, které potom buď, jestli zbyde ještě chvilka času, tak to ještě buď proženu přes normálně horkovzdušnou fritézu, aby to bylo opečený, trošku ozvláštnění, a nebo to uděláme normálně ve slupce s troškou másla. A podávat tomu, většinou k tomu děláme vajíčkovou placičku, úplně ne teda volské voko, ale spíš jako amoletu. A nebo si uděláme klobásku, to ještě ve hvězdách, co se nám bude chtít, no co budeme mít chuť. Takže dneska budeme mít konečně k večeři špenát.